Přehlídka a na druhým náměstí v Moskvě svítí slunce. Ale není to špička. Ale zákres. Princip je vlastně jednoduchý. Stačí, aby vojenské letadlo dostalo do dešťového mraku. Na tu prachovou částici se potom... Právo, vlevo, strela. Záka vrtíkrát si ho třeba není. Jenže tentokrát se posádce letadla vymkla situace z rukou. Místo sypkého cementu z něj vypadl rovnou celý pytel. A to z pořádné výšky. Pytel cementu dopadl na víkendovou chatu. Zdemolovali ji, naštěstí v ní nikoho nezranil. Proč posádka vyhodila z letadla celý neopavený pytel cementu a nevysypal pouze jeho obsah, a výzkumní zprávy neuvádějí. Heslo používají dešti, ale dál platí i v Číně. Letní olympiáda se blíží a pořadatelé už se nechali slyšet, že se opět postarají. Pokud budou stejně jako v Rusku používat cement, měli by si dát tak kontrol, to tam. Televize Prima. Já zatím budem útočit, dobré? Se domů vrátil český národní fotbalový tým. Máme nahrávka. Strel.